Já vlastně během natáčení Vyšehradu jsem se dozvěděl, že budu poprvý otec, takže jsem na to jako koukal i touhle optikou. Jinak samozřejmě trochu jako bojuju s tím, že někam přijedeš a jsi za toho blondětýho jako idiota, všichni mají pocit, že tě znají a doufají, že vlastně budeš dělat trochu ty který děláš jako v tom seriálu nebo v tom filmu, že jo? Jako, jo, takže s tím za to jdou, udělají lovihu. No, to víš, jo, nebo když jsi prostě někde v baru prostě a tak se s tebou chtějí ožrat. Chtějí, abys to prostě roztočil jako lavy a ty prostě říkáš, hele, kluci, ne, já si tady nám nealko pivo a jedu domů, jako jo. Všechno má svý pro a proti, no.